pro mě osobně znamená umění jedinou možnost, ale ne z žádných jako vznešených uměleckých důvodů, ale protože je to moje optika jako života, co jde a běží a lítá kolem. Bohužel jako neumím jinou. Slovo umění je slovo, které nemám ráda jako slovo a ani nedokážu přesně vysvětlit proč, ale asi je nadužívaný, špatně užívaný. Slovo kultura mi taky vadí, takže jsem ještě nenašla způsob, jak to jako nahradit. Ono to zní strašně umělecky, ale vlastně není. Jakože kdybych měl reálně vyřešit nějaký problém v tomhle životě, tak by pro mě asi teď ve 31 letech už bylo daleko jednodušší o tom napsat písničku nebo krátký scénář na film, nebo báseň, nebo to namalovat obrazem, než to doopravdy vyřešit jakkoliv prakticky. Takže já jsem takový pastí umění, takže pro mě asi jiná možnost není. A je hrozně hezký říkat, že jako někdo je hod předurčený k tomu být umělec, ale mě spíš nikdo jako zavčas nezastavil a nechali mě se v tom koupat, až už nebylo na výběr. K tomu, co řekl Jordan, mě vlastně napadá jenom to, že někdy si vychoval tatínek, který byl tohle. A tudíž se tomu dá říkat Oidipův komplex. A ten můj tatínek mě v podstatě pohoupal přesně v tomhle životním scénáři. Takže já jsem jenom vděčná za to, že mě vychoval někdo, kdo k tomu má mě strašně hluboký vztah. A moje maminka ho má třeba k literatuře, což je vlastně taky umění. Tak já jsem se uměla narodit. Myšlenka toho, že i hloupí lidi jako třeba já, co umění, nic moc nevědějí, vlastně nevědějí vůbec nic, můžou chodit do galerii a vidět umění a necítit se u toho méně ceně. Je vlastně hrozně hezká myšlenka a já děkuju vám všem, co jste tu s námi byli, že jste mě takhle provedli a nedávali mi najevo, že jsem úplnej buran. Díky.